Tak já jsem se dostala k práci na naší škole vlastně přes bývalou paní ředitelku, kdy jsem začala vést výtvarné kroužky na škole a paní ředitelka mě v podstatě sledovala, viděla moji práci a jednoho dne mi vlastně nabídla, jestli nechci právě učit na naší škole. Já jsem chvíli zvažovala, protože jsem v tu dobu učila ještě na střední škole reklamní tvorby, kde jsem vlastně učila na oboru grafický design a design interiéru. Takže jsem učila velké studenty, no a proto jsem musela trošku časově přemýšlet o tom, jestli dám dvě školy. Nakonec jsem teda nabídku přijala. Když bych teda se dostala k tomu, jak odstraňovat ten reklamní smog, jaká je cesta, tak já si hlavně myslím, že je důležitý vlastně ho spíš jako nevytvářet, aby jsme ho nemuseli odstraňovat. Určitě. Takže ono je hrozně důležitý v tom, aby jsme byli obklopeni nějakým kvalitním prostředím, estetickým prostředím, tak většinou je to na tom, když je nějaký zadavatel a dává zakázku, tak by měl poptat opravdu jako profesionály, který jsou opravdu na špičce, než jakoby dokážu, třeba hledět na cenu a tam pak to může přesně sklouznout k tomu, co tady kolem sebe vidíme. Tak umělá inteligence, co se týče v umění, tak já si myslím, že by to mohl být docela zajímavý nástroj, nebo už je zajímavý nástroj, kdy třeba v určitých oborech je dokáže velmi obohatit nebo přispět. A co se týče těch negativ, tak mě napadá spíš třeba otázka autorských práv, protože tam si neumím představit, jak je to, je to řešení, když vlastně vám vytvoří nějaký obraz nebo prostě nějakou grafiku počítač, tak vlastně kdo je autorem, jestli ta umělá inteligence pracovala třeba s několika třeba obrazy, které někomu patřily a ona z nich třeba udělá jeden nějaký, tak jak se to tam pak jednou bude řešit, to je jako docela taková záludná otázka a to by mě zajímalo. Je spousta zajímavých aplikací, jak zdarma, které se dají krásně propojit, vlastně informatika i kreslení. No ale čeho bych chtěla já teď docílit tady u nás, že máme vlastně iPady, tak hrozně by jsem chtěla protlačit nákup jednoho úžasného programu a to je Procreate, ve kterém se dá vlastně jak kreslit, tak se tam dá vytvářet i vlastně grafika, dá se tam animace rozpohybovat. Je to úžasný nástroj, který vlastně si myslím, že by mohl bavit právě ty druhostupňové žáky, ale i ty prvostupňové. Takže tohle by jsem do budoucna určitě chtěla. Ale... Amoscast, další díl ve středu 17. dubna ve 12 hodin.